Takže čau, tady Adamos a dneska si tady jdeme udělat párky v rohlíku, takže to bude mi trošku lepší a dám do toho i tajnou přísadu. Sirovet. No to je jedno. První krok, musíš si odříznout kraj. Druhý krok, nevím, jak to děláte vy, ale já si udělám prostě díru do toho tady. Udělat velkou díru do toho, tak, už se to rysuje. Tam trošku tady díru, ale to vůbec nevadí. Takže, tohle jsem do pusy. Lebrám tě. Stop it. Get some help. Tak, a musíme si tady rozdělat párky, což dává smysl. A dáme si je ofat. Takže máme tady už, dodělaný párky. Stal se menší fail a to, že mi praskly. Byste tam asi dali párky. Já je tam teda ještě nedám, protože musíme přidat tajnou přísadu. Takže přidáme tajnou přísadu. A teď koukejte na ten efekt. Bum, efekt je hotový. Teď to nasekám na takovýhle malý proužky. A koukejte. Tam hodím. Bum. No jo, ale já ten párek tam teďka nedám. Protože asi prostě by to bylo takový basic. Takže já to dám do fritézy, aby se mě to roztál ten cír v tom. Tady ten jsem podělal. Takže do toho dám normální párek, ten bude mít bratr. Sežerou? Jak jinak? Máme to hotový, jakž tak, no tak počkej, to udělám. Máme párky v rohlíku hotový. Doufám, že jste si to užili. A jak já vždycky říkám, dobrou chuť!